Přátelé, já vás zdravím. Já jsem David, a.k.a. Dorax z Fiftu a dneska se budeme věnovat něčemu speciálnímu. Něčemu, k čemu mám opravdu blízko a chtěl bych se s vámi o to podělit. A já si myslím, že už bychom to nemuseli nějak dál protahovat a vrhneme se rovnou na to. Dneska to bude hodně o takzvaných RPG hrách, neboli her na hrdiny. V čem je to vlastně speciální oproti jiným deskovkám, počítačovým hrám nebo filmům? Úplně tím nejcharakterističtějším znakem, který platí pro všechny hry na hrdiny, je, že vy se snažíte maximálně vžít do nějaké postavy, která vystupuje v různých situacích, a nebo si tu situaci vytvoříte sami. To samé platí i pro vaši postavu. Můžete si vytvořit její vlastní podobu, její vlastnosti, charakter, osudy, cokoliv vás napadne. Platí, že čím více se do ní vžijete, o to větší zážitek to potom ve finále bude. S touhle postavou pak procházíte úplně celou hrou. Vylepšujete její vlastnosti, zlepšujete její vybavení a zároveň řídíte její osud. Vlastně váš osud. Co se mi na tom líbí nejvíc? Asi nebude překvapením, když řeknu, že na RPG hrách je nejlepší ta svoboda. Vy nejste vázáni ničím. Ta hra, ačkoliv se to nemusí na první pohled zdát, je opravdu tou nejkomplexnější hrou, která vůbec je. Protože tam je možné všechno. S oblibou říkám, že veškeré RPG hry, takže hry na hrdiny, zkrátka vyprávěcí hry, tak jedou na tom nejlepším grafickém procesoru, který dosud lidstvo vymyslelo. A tou je vaše představivost. Cokoliv je možné. Hranice si vlastně určujete vy sami. Hranice tvoří vaše kreativita. Může se stát úplně cokoliv, s kýmkoliv a kdekoliv. To vám jen tak nějaká desková hra nenabídne. Na první pohled se může zdát, že to je opravdu velká spousta práce. A vlastně máte pravdu, je to velká spousta práce. Všechno si představit, řídit, víc se do toho ponořit. Nicméně čím více úsilí pro to vyvinete, tím větší zážitek pak dostanete. Jasně, můžete se podívat místo toho třeba na film, pokud chcete zažít nějaký skutečně zajímavý nebo dobrodružný příběh. Nebo se můžete rovnou zahrát nějakou deskovou hru, která už vám rovnou ukáže, jak všechno vypadá, jak se věci mají a jaké postavy s jakou různě interagují nebo bojují. Nicméně v tom je ten vtip. Vy už jste limitovaný tím, co je na stole. Vy už jste limitovaný tím, co je na filmovém plátně nebo na vašich obrazovkách. Ať už se jedná o film nebo počítačovou hru. Jste zkrátka limitovaný tím, co už někdo před vámi vymyslel. Ale vy, když hrajete hru na hrdiny, tak vy sami jste aktéry a tvůrci. Ovšem vězte, že na tohle dobrodružství zdaleka nejste sami. Ideálně se tyhle ty hry hrajou ve dvou, možná třech až čtyřech lidech, kdy jeden je váš vypravěč, který vás vede a provádí celým světem, ale zároveň s váma hraje taky, a ostatní jsou hráči. Čím více se každý bude zapojovat do té hry, tím lepší to bude zážitek. Vypravěčských her je hned několik. A my se v tomhletom videu stručně podíváme, kde byste tak zhruba mohli začít. Když se řekne RPG, tak možná úplně to první, co vám vyvstane na mysl a mě možná taky, tak je Dungeons and Dragons. Tohle to je zrovna kniha Player's Handbook, což je kniha pravidel, která vysvětluje základní pravidla jak pro hráče, tak pro vypravěče. Zároveň vás seznamuje se základními mechanikami, jak třeba fungují souboje, jak funguje pohyb, jak hráči cestují a co vůbec mohou používat. Dalo by se říci, že Dungeons and Dragons je jeden z nejrozšířenějších systémů her na hrdiny na světě. Konkrétně tohle je pátá edice. Pětkrát revidovaná, kdy se jednotlivá pravidla zjednodušovala, aby herní prožitek byl o něco lepší nebo zajímavější. Zároveň je to jeden z nejstarších, nebo snad jeden z nejstarších systémů na světě, který propojuje mnoho komunit hráčů po celém světě. Snad jediná nevýhoda je, že to je celé v angličtině, což pro mnohé z nás může tvořit jistou jazykovou bariéru, ale říkám, jakmile jednou do toho proniknete, tak už vás to pravděpodobně nepustí. Dalším takovým systémem, který bych tady velice rád představil, tak je Dračí hlídka, která vyšla nedávno.
Dračí hlídka je obdobou českého dračáku, alias dračího doupěte. Jedná se taky o hru na hrdiny, nepřirovnával bych to úplně k D&D, protože ano, jisté kořeny tam jsou, čerpá to z podobného zdroje a princip je velice podobný. Nicméně dračí hlídka je kompletně v češtině a to, co přináší D&D, tu komplexnost, tu možnost si se vším vyhrát, tak dračí hlídka spíše zjednodušuje, protože se rozhodla všechny tyhle ty komplexnější záležitosti, hody kostkami, souboje, tak více zjednodušit a spíše více se soustředit na příběh, abyste se mohli více vžít do vaší postavy, více prožívat to, co prožívá ona a vůbec prožívat celé dobrodružství na maximum. Pravděpodobně jsou si vědomi toho, jak někdy pravidla pro Dungeons & Dragons dokážou být stresující nebo svazující, anebo zkrátka nosit to všechno v hlavě je pěkný záhul. Takže proč pár věcí neosekat ve prospěch společného zážitku? Rád bych řekl, že k tomu balení, který tvoří vlastně dvě příručky, jedna je základní tvorba příběhu a jedna je základní průvodce hrou, tak přichází tyhle ty dvě malé kostky, pak ještě seznamovací plán nebo seznamovací list, o co vlastně v dračí hlídce jde a co velice oceňuji, tak to je prázdný list pro vaší postavu, kterou si můžete vytvořit, vše komplet v češtině. Pokud ale si nechcete vytvářet svoji vlastní postavu a možná do začátku ani nechcete přemýšlet nad každou vlastností nebo atributami, tak přichází opravdu velký štos už před připravených postav, které mají už vytvořené jméno, vytvořené vlastnosti a dokonce mají i vytvořený jakýsi background, který jako charakterizuje jejich příběh. Proč se zrovna účastní toho daného dobrodružství, nebo zkrátka shrnuje jejich stručnou historii. Já si myslím, že pokud byste chtěli začít s těmihle vypravěčskými hrami nebo hrami na hrdiny, a nechcete se hned ze začátku pachtit s angličtinou, nebo zkrátka si na ní moc nevěříte, tak si myslím, že dračí hlídka je pro vás velice dobrým krokem. Už jenom proto, že na internetu mají vlastní komunitní stránky, kam se třeba čas od času přidá nějaký ten scénář nebo nějaký ten nápad, kterým byste mohli ozvláštnit vlastní dobrodružství. Je mi jasné, že tady pořád kecám jenom o fantazii, takže bychom se mohli podívat i trošku do sci-fi světa. Pokud se jedná o RPG ve sci-fi světě, tak bych rozhodně zmínil Shadowrun. Shadowrun už má letitou tradici a je charakteristický tím, že míchá fantasy prvky se sci-fi. Takže tam najdete rasy, jako jsou orkové, elfové, lidé, nicméně to všechno zasazené do sci-fi cyberpunkového kabátu. Takže pokud byste radši místo mácháním mečem a střílením šípů radši zlepšovali své elektronicky upravené tělesné implantáty, nebo byste radši mixovali magii s technologií, tak si myslím, že Shadowrun je pro vás jako dělaný. Tam můžete být také kýmkoliv, mágem, hackerem, anebo třeba kombinací obojího. V téhleté knize Shadowrun Sixth World najdete základní pravidla téměř pro všechno. Pro základní pohyb, základní souboje, základní interakce, základní druhy magie, ale i třeba manipulace s technologií, zkrátka vše potřebné, abyste mohli začít svoji první hru. Zároveň tam najdete i nějaký příběhový background ke svým postavám, jak tvořit postavu a vůbec různé prvky, se kterými si pak můžete různě vyhrát. Takže jestli vás oslovuje dystopický cyberpunkový svět, tak Shadowrun by mohla být vaší první volbou. Pak tu máme něco, ale trošku z jiného soudku. Možná už vás nebaví koukat na obrazovku, protože v současné situaci se nejde moc scházet a hrajete s kamarády D&D nebo dračí hlídku nebo cokoliv jiného přes Skype, Google Meet, Zoom, no zkrátka cokoliv takhle po internetu, tak vás to už nebaví, protože to je málo sociálně interakční nebo vám chybí ten kontakt s kámošema, a nebo třeba žádné kamarády nemáte. Pro RPG prvky nebo pro RPG hry. V tom případě je tady cosi, co se jmenuje Gamebook.
Gamebook je taková velice zvláštní kniha, která může být jak fantasy, tak sci-fi. Velice rád bych tady představil sérii Lone Wolf, která se dočkává nového vydání, ale už má poměrně letitou historii. Abych vám to přiblížil, o co vlastně jde. V gamebooku čtete příběh konkrétní postavy. Nicméně, vy jste ten, který o dané postavě rozhoduje. Vlastně se rozhodujete za ní. Když nastane nějaká situace, máte hned na výběr z několika možností, co můžete v tu danou chvíli udělat. A pokud se rozhodnete, tak nalistujete na danou stranu nebo na daný odkaz, abyste věděli, co se stane, když se rozhodnete zrovna takhle. Možná pro upřesnění a lepší představu si dovolím přečíst takový malý úryvek. Krátce před polednem projíždíš opuštěnou vesnicí. Vypálené trosky domů a statků se černají v krajině jako ožehnuté kostry. Je to neklamné znamení, že tudy prošla válka. Asi míli nebo dvě dál po silnici dorazíš ke kostelu. Mezi náhrobky se jako zraněný havran potácí muž v roztrhaných šatech, pokrytých blátem. Když dorazíš k hřbitovní bráně, muž tě uvidí a žalostně volá o pomoc. A teď přichází na řadu možnosti. Ovládáš-li disciplínu uzdravování, otoč na odkaz 173. Pokud mu chceš pomoci, otoč na odkaz 337. A jestliže mu nechceš pomoci a raději by si ho nevšímal a pokračoval v cestě do Sorenu, otoč na odkaz 191. A tak dále se knihou prodíráte až k samému konci. To, že kniha je třeba obsáhlá nebo naopak útlá, to neznamená, že tu knihu neprolítnete třeba za 45 minut nebo tak třeba do hodiny a půl. Záleží na vás, jak tím příběhem projdete. A pokud se rozhodnete tím příběhem projít znova, tak to nikdy úplně nebude to samé. Vždycky se můžete rozhodnout jinak a každý odkaz otevírá úplně jiné příběhové možnosti. Zrovna u série Lone Wolf, která má celkem 14 knih, tak doporučuji začít jak jinak než od toho prvního dílu. Protože každá kniha obsahuje jinou úroveň obtížnosti. Takže pokud začnete postavu hned v první knize, tak si ji postupně vylepšujete a všechny svá vylepšení, schopnosti i věci si berete dál do ostatních knih. Takže ve finále celou ságu 14 knih můžete projet hned několikrát, ale nikdy to nebude to samé a vždycky to může být jiný příběh. Takže co vlastně k těmhletěm knihám potřebujete? Všechno, co potřebujete, je logicky kniha, tuška, papír a možná desetistěná kostka, protože hodnoty na naboj se hážou od 0 až do 9. A to je vše, co potřebujete. Pak se vystačíte se svojí vlastní fantazií a můžete se pustit do vašeho dobrodružství. A to bychom dneska měli takovou rychlou ochutnávku našich RPG her. Jak jsem říkal, je to hodně o vaší fantazii. Kolik úsilí do toho dáte, tolik z toho ve finále vykopete. Možná to bude chtít do začátku trošku více trpělivosti než obvykle, ale věřte, že vás to pak na oplátku v mnohem překvapí. Vypravěčské hry jsou skvělým trenažérem vaší kreativity. A v případě, kdy to hrajete ve více lidech, třeba ve čtyřech, tak ten trenažér opravdu jede na 100%. Nicméně v případě, kdy zrovna nemůžete se sejít se svými přáteli nebo zkrátka nechcete, tak tady jsou pro vás gamebooky, které fungují velice podobně. Přátelé, já vám přeji mnoho zdaru při vašich dobrodružstvích, ať už připravených z mnoha příběhových knih, anebo zrovna při vašich vlastně vytvořených kampaních, které si následně chcete zahrát s přáteli a pořádně je podrtit. Upusťte teda uzdu své fantazii, mějte se hezky a nechcou vám bohové kostek nakloněni.